Dnešnímu večeru by tak krásně slušelo tato slova. Věci samozřejmé, stají se být zázračné. Setkání, které nám dříve připadalo jako samozřejmé, vnímáme nyní jako zázrak. A tak nás to učí vděčnosti za zdánlivé maličkosti, které dostáváme. Jsem moc šťastná, že vás můžu osobně přivítat, že se tady můžeme osobně setkat na vánočním koncertě Základní umělecké školy Vranické. Srdečně vítám zástupce školství, odboru školství Homerovského kraje Matěje Pernicovi. Moc vítám ředitele základních uměleckých škol. Vítám vás, milí rodiče a přátelé školy. Přeji nám všem krásné a naplněné chvíle a také radost tomu, že můžeme být účastní zázraku. Hezký večer. Thank you.
Take
přijatelky taky. Chtěl bych moc poděkovat všem, kteří dneska vystupovali. Skláním se před nimi. Vždycky láskou spojí. Už jen nemám cenu.